Ahoj a vítejte na deskárně. Dneska si zase trošku popovídáme o Elendrilu, o hře vlastně, na který já nějakou chvilku už pracuju. Pokud jste neviděli první díl, ve kterém představuju vlastně ten základ té hry a pravidla, tak tady vpravo nahoře vám vyjede lišta s odkazem, tak klidně na to video mrkněte. A v tomhle tom díle, tady toho mýho jakoby deníčku, já bych se chtěl věnovat těm úplným začátkům, abyste třeba i měli nějakou představu o tom, jak se snažím designovat ty karty. Není to žádný vlastně vymyslel vždycky, pokud děláte nějakou karetku nebo pokud velké společnosti dělají nějakou karetku, tak vlastně jedou na dost podobných nějakých pravidlech to, kolik ta karta má stát, jaký má mít staty a tak dále, takže není to nic, jako co já bych úplně vymyslel, ale spíš jsem vám chtěl Vlastně říct v tomhle tom videu, jak ten nápad úplně vznikal od začátku, protože, jak jsem říkal, to první video byly spíš jenom nějaký ty základy a pravidla, abyste vůbec věděli, do jakých tý stádie ta, ta, ta hra došla. Takže v tomhle videu se mrkneme na to, jak měl Alendrel vypadat původně a jaká je budoucnost tady s tou hrou. Každopádně, i pokud budete chtít, protože je mi jasný, že vy byste chtěli spíš třeba si vidět nějaký ty karty a efekty a synergie a jak to vlastně tady všechno funguje. Tak pokud budete chtít, tak vlastně můžete zkusit Elendril i na tabletopy, za což moc děkuji Ondrovi Cigánkovi, který vlastně tam ten Elendril překlopil, takže vlastně uh, ani nepotřebujete žádný účet na ty tabletopy, prostě pokud budete chtít, můžu vám hodit odkaz, nebo možná ho dám vlastně, bych ho mohl dát tady do popisku tady toho videa a vy si tam můžete zkoušet s předpřipravenýma balíčkama, který tam jsou tři, tak si můžete vyzkoušet ty herní mechanizmy a toho, jak ta hra v tuhle tu chvíli vlastně funguje. Když se ale mrkneme na to, jak to mělo vypadat úplně na začátku. Tak jak jste asi viděli, nebo já budu mluvit hlavně k těm lidem, kteří viděli to první video, protože mi to přijde jako by logický. Tak tam jste viděli, že byl ten herní plán složen z těch šesti lokací, z takových těch trouhelníkových, ale úplně původně měly být ty lokace, měly vypadat tímhle tím způsobem. Měly být ve hře vždycky, vždycky tři, a na té lokaci, nebo na tu lokaci se ti hrdinové měli vykládat právě tady do těch prostorů. To znamená, mělo tady být pět míst pro, pro ty hrdiny jako takový. S tím, že ty krajní místa se otevíraly až ve chvíli, kdy byly zaplněny tyhle ty první tři místa. Artefakty se vykládaly taky na ty lokace, ne před hráče, jako je to teďka. A ty artefakty ovlivňovaly vždycky ty hrdiny, které jsou pod tím políčkem nebo pod tím poličkem toho artefaktu. Zároveň ta angličtí, teda angličtina, ta hra původně, nevím proč vlastně jsem ji dělal v angličtině, nějak mi to přišlo takový jako logický, protože Magicy, Lorka, a Rumtera, a a tak dále, všechno bylo v angličtině, takže mi to přišlo logický, což vlastně na konci dne se ukázalo jako úplný nesmysl, protože nejenom, že jakoby, tím, jak to člověk jakoby, píše všechno rychle a, nevěnuje úplně tolik tomu tu pozornost, tak tam docházelo k nějakým jakoby, gramatickým chybám v té angličtině, ale zároveň to bylo jakoby, složitější na, na to testování, protože ne každý ovládá třeba angličtinu nějakým způsobem. Každopádně, bylo to vlastně stejným způsobem řešeno, že vy jste vlastně na každý té lokaci získávali nějaké vítězné body za tu převahu. S tím, že pokud jste měli převahu, tak jste kromě nějakého vítězného bodu ještě získávali nějakou další, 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 další schopnost, nebo nějaký další bonus. Pokud jste na té dané lokaci měli hrdinu, ale neměli jste převahu, tak jste získávali nějaký jiný, jiný, ten, jiný ten bonus nebo jinou tu no asi bonus řekněme, a poslední věc, která tady byla, tak je vlastně nějaký, nějaký efekt té lokace, který vlastně ale se přenes i do té novější verze, když to tak řeknu, do těch trojúhelníčkových. Takže tímhle tím způsobem se tam vlastně dávaly ti hrdinové a zároveň byly ve hře jakési bonus tokeny, což byly, já na to nechci moc šát, protože ono to hrozně černí, ale Byly to byly to takovýhle, takovýhle destičky nebo takovýhle kartičky, s tím, že ta středová lokace měla na sobě vždycky dva a ono to bylo otočený, otočený lícem lícem dolů, aby člověk nevěděl, co tam přesně je. A byly tam věci právě ty stejné, jako jsou teďka na těch kartách. To znamená, teď je vlastně ten efekt tady z těch bonusových tokenů daný na ty karty. To znamená, když tu kartu odhodíte, líznete si kartu, dáte jedno zranění a tak dále a tak dále, ale bylo to tady v těch bonusových. V jejich tokenech. No jo, jenže se začalo stávat to, že ti hráči vlastně dávali ty karty a bylo jim jedno kam, nebo ne kam, ale jaký, ale dávali je na ty místa, kde bylo hodně vlastně těch, těch bonusů protože samozřejmě, když jste si mohli díky tomu líznout další dvě karty, když vám to tam jako náhodně přišlo, tak to bylo velice jako silný. A navíc jsem udělal tu chybu, že ono se to vždycky na ty místa doplňovalo, když ten hrdina umřel. Takže když jsem někdo někoho plácnul, získal nějaký ty věci z toho, když umřel, tak se tam doplnili znova a znova. Takže vlastně ta lokace se vlastně ani nikdy nezaplnila tak, aby se spustili nebo aby se i tyhle ty krajní místa vlastně jakoby otevřeli, takže to už po prvních dvou nebo třech hrách jsem zjistil, že je vlastně úplná blbost. A hlavně to, že ty hráči šli primárně po tom středovém místě, protože jim to dávalo velkou výhodu do té hry a bylo jedno, jestli jim ten hrdina jedno nebo za dvě kola umře. Takže tohle to byl počátek v těch, v těch lokacích. A když se mrkneme na ty karty jako takový, tak tam určitě taky docházelo k, ke spoustě změnám. To znamená, ať už to byly změny v maně, v, ve schopnostech nebo v, v těch statech, vlastně třeba hezký příklad je tady ta ta karta, která se snad měnila nejvíckrát a ještě se asi změní, plus asi tady ten Goblin, kdy vlastně tady ten Zax měl za 3, 2, 2, 1 staty a měl schopnost, že od modrých získával o dva damage míň, nebo dostával dvě zranění míň, plus když odcházel, tak dával ještě jedno, jedno zranění. Což mi v důsledku potom přišlo, že vlastně není úplně za což tak dobrý, tak jsem udělal takovou, takový nesmysl trošku, že jsem ze Zaxe udělal kartu, která když plní úkol, tak se stává nezničitelným. Protože ještě původně ty karty těch úkolů, ty jsou vlastně teďka v tuhle chvíli designovaný tak, já se tady snažím nějaký najít, ty jsou vlastně designovaný tak, že je můžou hráči splnit na základě toho, co v té hře vlastně udělají. Ale úplně předtím tam byly ještě úkoly, které se vázaly třeba k hrdinům, že ten hrdina měl něco udělat, to znamená, já nevím, třeba někam dojít nebo někoho zabít a tak dále. No a ukázalo se, že ten Zax vlastně, když je nezničitelný, tak uh, tam dělá hrozně velký bordel na tom stole. Takže ve finále jsem z něj trošku se mu zvýšil ty staty a jenom jsem mu tady dal schopnost, že pokud je na věži, tak mechové a lidé vaši mají plus nula, plus jedna, plus nula. Což je stále velice fajn. Ono to designování nebo uh, tady ty změny přicházely primárně po po té verzi nebo ne po verzi ale po tom stylu hraní s tím, že si nadraftujete před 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 hrou ten balíček, že to není s těma předpřipravenýma dekama, protože na tom draftu vidíte nejlíp, který ty karty v porovnání s jinýma se ten hráč je ochoten vzít do, to, do, toho balíčku. To znamená, pokud nějaká karta byla v deseti draftech na různých jakoby, těch pozicích nebo s, s, jinýma těma kartama a vždycky si ji nikdo nevybral, tak tam je potom vždycky důležitý se zamyslet nad tím, proč si ji nikdo nevybral, jestli třeba není za moc, za moc many, špatný staty, špatná schopnost a tak dále, takže tím tím způsobem. Te je, ten, je, to draftování jako velice užitečný na tohle, protože tam odhalíte to, jestli ta karta je vlastně vůbec dobrá pro tu hru, a, nebo jestli potřebuje právě nějakou tu úpravu. A třeba moc hezký příklad je i tady ten modrý goblin, který byl za 5, 2, 4, 3, kdy on se vždycky na konci vašeho kola vyléčil zpátky do plného zdraví. Takže to byla jediná karta, která se vlastně samovolně léčila na konci vašeho kola. Ukázalo se, že za 5 si to vlastně, i když ta schopnost je jako relativně dobrá, ale tím, že ten hrdina měl velmi slabý útoky, tak za pět se vždycky dali vybrat lepší karty. To znamená, další jeho verze byla ta, že se mu zvýšil ten útok na levý straně o dva, takže z ní byla 4-4-3 a tam to bylo potom smrtící. To, byl, to byla karta, která vlastně kosila všechny ostatní a vždycky na konci vašeho kola se vyléčila. To znamená, Finální verze v tuhle chvíli je ta, že Staty zůstaly stejný, ale změnila se trošku schopnost, kdy na konci každého kola, už nejenom vašeho, ale každého kola, se vylečí jedno to zranění. Potom jsou tady samozřejmě karty, které jsem věděl od začátku, že budou vlastně pořád stejný, protože to jsou karty, které se objevují ve všech takových uh, karetkách, TCGčkách. Já to spíš jako předodávám k tomu TCGčku nebo LCGčku od FFG, kde vlastně dostanete uh, všechny karty, které potřebujete v jedné krabici, nebo potřebujete si kupovat nějaký boostery a tak dále. Takže vždycky tam nějaký takové karty jsou a to je ať už je to nějaký šok z Magiců, nebo, nebo, nějaký Frostbolt, nebo něco, co bylo v Hardstonu, tak vždycky je něco, co stojí třeba dva, dává to tři zranění. Takže tady ta karta prostě ten výboj, ten vždycky dával, dával za tři a jedno zranění na vedlejší, na vedlejší lokaci. Když jsem na začátku říkal, že jsou nějaké pravidla na to, jak se vlastně designují ty karty, nebo jak se jim dává nějaký manakost, tak vy byste si měli na začátku, já teď jako nechci znít jako někdo, kdo se věnuje úplně, kdo je Brutální herní designer nebo, nebo tak něco, ale přece jenom v, v karetních hrách jsem vlastně od nějakých od roku 2001 nebo kdy, kdy, byl, kdy byla sedmá edice uh, Magiku, uh, ke kterým mě vlastně dostal bratrnec. Ahoj Lukáši a díky, <laughs> díky za to. Takže to bylo, to už je vlastně nějakých v podstatě 23 let, by se dalo říct, tak nějakým způsobem hraju Magicky Hearthstone, Runteru, Redlands, Lorcanu a tak dále. Takže v těch jako karetkách jsem si v celku jistý a člověk tak nějak jako pochopí a jestli jako načte, jak se ty karty designují. Takže není to nic jako z mojí hlavy, ale jenom pokud třeba i vy designujete nějakou hru, tak abyste měli představu, co se vlastně, jak vlastně s těma statama pracovat. S tím, že vlastně vy vždycky byste si měli přiřadit to, kolik za jednu manu, kolik vlastně těch statů jste ochotni dát, nebo kolik těch statů by měla mít ta postava. Samozřejmě do toho promlouvají ještě ty faktory jak tu manu získáváte, jestli je to na styl jako Magicu, nebo jestli je to jako na styl třeba tady, nebo v může že ji dostáváte jako permanentně, to taky jako samozřejmě velice ovlivňuje to, jak ty staty přizazovat. ale konkrétně třeba tady v Elendrilu je to tak, že za jednu manu by ta karta měla dostat 3 až 5 statů bez nějaký schopnosti. Samozřejmě pokud vždycky dostaneš nějakou schopnost, tak tu byste měli mít taky nějak omanovanou s tím, že v karetních hrách samozřejmě ta nejzajímavější a nejdůležitější, nebo jedna z nejdůležitějších, je to do obírání těch karet. Takže to je většinou, to je většinou něco, co je, co je mnohem, mnohem, dráž, nebo stojí to třeba jako jednu manu, jeden, jeden na půl many a tak dále. Snažíte se to nějakým způsobem dát, dát hezky dohromady. Já myslím, že je moc hezký příklad. Je třeba tady ten mour, který vlastně statově, když jsem říkal, že dostane za jednu manu tři až pět Těch statů, tak on má vlastně za dvě many pět statů, ale je to z toho důvodu, že on vám dobírá tu kartu, pokud umírá. To znamená, že vlastně za jednu manu by měl ty staty, za jednu manu má ten efekt toho líznutí té jedné karty. Plus zároveň je to vlastně vytvořeno tak, že čím vej jsme manově, tím je menší pravděpodobnost, že prostě ta, za tu jednu manu dostane ten hrdina pět statů. To znamená, uh, je jako velice nepravděpodobný, že by uh, karta za 10 měla vlastně celkem 50 tlů, uh, ten součet těch statů. To vlastně jako by nedává moc smysl. Já se tady navíc ještě musím zamišlet nad tím, jaký ty staty kam dát, protože tady do toho vlastně promlouvá ještě to, že ta odolnost je zároveň to, co vám může přinést ty vítězní body. To znamená, karta, která má 4-2-4, není to samý jako karta, která má 2-4-2, protože samozřejmě ta odolnost, tím, že za ní získáváte vlastně ten vliv v průběhu té hry, tak to může být něco, co víc rozhodne tu hru, než to, že máte nějaký obýce, který dokáže rozdat ty damage a někoho, někoho zabít. Takže tam nad tím je taky určitě nutný nějakým způsobem způsobem přemýšlet. A zároveň v té hře mám i staty, které jsou vlastně nepříjemné pro vás nebo pro tu danou postavu a tím pádem to je třeba krásný případ, případ tady toho Medvěda, který se vlastně taky zas až tolik neměnil, stál pět a vlastně vždycky jsem ho bral jako, že se nebude počítat do té převahy, pokud ho ty lhostejnosti nějakým způsobem nezbavíte, ale vlastně jediný, co já jsem v té finální verzi udělal, je to, že jsem mu snížil jednu manu a snížil jsem mu útoky na obě strany. Ale pořád si myslím, že je to velice silná karta, protože když sečtete ty staty, tak je to celkem 13, plus ale navíc jsou tam samozřejmě efekty, které dokážou, dokážou tu lhostejnost tomu medvědovi vzít, takže potom, když to nějakým způsobem dobře nakombinujete, tak tak z ní můžete mít jako silnýho hrdinu i na to, abyste získávali ty vítězné body. Ještě se možná úplně zapomněl říct to, že když se na to podíváte, tak oni na začátku tam vlastně nebyly ty efekty za to odhození těch karet, protože to bylo reprezentované těma, že barvícíma žetonama na těch lokacích, ale mně se líbilo mít něco, co bude vlastně jako jednorázový bonus a vlastně na stejném principu fungují třeba Redlands, kdy vy vlastně za odhození té karty můžete províst nějaký ten efekt. V Redlands to má trošku větší smysl, Protože tam třeba nebo všechny ty karty těch, těch postav mají vlastně dva životy jenom s tím, že vlastně když jsou v této pozici, tak mají dva životy, když dostanou zranění, tak se otočí, nemůžou využívat svoji schopnost. Tady samozřejmě, když něčím dáte jedno zranění, tak to není zase až tak výhodný. A ještě je teda otázka, jestli tam ten efekt nechat v této v té nebo tak, jak prostě je teďka nadizajnovaný, protože v některých chvílích je to dost slabý a ve finále to vlastně znamená, že vy musíte odhodit kartu pro to, abyste dali jedno zranění, což kolikrát se jako hodí a ten damage je zrovna v pohodě, ale co je třeba horší, tak je to hýlování. kde vlastně za, kart, za jednu kartu v tuhle chvíli, tak jak to je, tak vy vlastně si vyhýlujete dostanete zpátky jeden život u nějakého u hrdiny, což není úplně což není úplně ideální, takže tam si myslím, že dojde ještě taky k, k nějakým těm změnám. Další věcí, na, na já musím, nebo nad kterou já musím přemýšlet, tak je to, že tím, že já jsem jim rozdal nějaký jejich rasy a samozřejmě když se mrkneme, tady vezmu nějaké lokace, které jsou třeba starší, tak některé ty lokace, které jsou teďka v té hře, tak tak se vlastně odvalávají na tu, na tu, rasu, něco jim dávají, nějaký bonus, nějakou schopnost. To znamená, i, i, tady v tom směru je potřeba to trošku, trošku balancovat, protože rozhodně nechcete, abyste měli nějakou kartu, která se zdá jako sama o sobě, že jako v pohodě, ale v kombinaci s nějakou lokací, aby byla jako velice silná nebo velice přesílená. A to já vám tady asi klidně můžu i ukázat jeden případ karty, kterou já si myslím, že budu muset Změnit, protože vlastně ona má schopnost, jenom mi je dejte chvilinku, já to tady v rychlosti najdu, možná to tady střihnu, než, než ji najdu. Což je třeba tady ten, ten Marbion, protože ten nemůže být cílem událostí sám, sám o sobě. A on v kombinaci s nějakýma těma lokacemi, myslím, že minimálně s tou jednou, se dostane vlastně do fáze, kdy protože na téhle lokaci ten hrdina ztrácí lhostejnost a není na něj možný útočit. To znamená, teoreticky tady na tu kartu nemůžete na ní zahrát žádný žádnou událost, nemůžete na ní útočit, takže ty karty se vlastně jakoby žádným způsobem nemůžete zbavit. Jasně, na téhle tý lokaci konkrétně se nepočítá do té převahy, ale zase to může být karta, kterou tam máte a může vám pomáhat připlnění různých úkolů, které se vážou na nějaké pozicování, pozicování ve hře, což není prostě úplně ideální, aby byla ve hře karta, která je vlastně nezničitelná v nějaké konstelaci. To znamená, jednu z těch věcí budu muset změnit a nebo se nakonec ukáže, že to zas až takový problém není. Je pravda, že zatím z těch, od té doby, co vlastně tahle karta existuje, tak jsme hráli, nevím, 10. 15 her možná, tak se to stalo jednou, že by se vlastně do hry dostala na tady tu lokaci, ale stejně může to být problém v nějakých partích a rozhodně bych nechtěl, aby ta hra pohořila na tom, že se tam karta, nějaká karta vlastně kombinuje s nějakou lokací až moc silně, nebo že se jí prostě zkrátka, zkrátka nedá zbavit. Tak, mně se tady nějak seklo nahrávání, takže já jsem tady mluvil dalších 10 minut o nějaké budoucnosti. Já nevím přesně, co, co mi tam vypadlo nebo ne, takže každopádně ještě jednou se k tomu vrátím Uh, jenom vám jsem vám chtěl ukázat nějaké další karty, které prošly nějakou nějakou změnou, ale uh, na co se vlastně můžete těšit, nebo co se vlastně změní v průběhu července, tak budou rozhodně nějaké karty těch úkolů, které už v tuhle tu chvíli jsou jiné, než co jsme měli v tom minulém videu, který já jsem vám teda sice taky neukazoval, ale teď je to více na to, že ten hráč se musí nějakým způsobem zasloužit o, o to, aby ty body z těch úkolů získal a zároveň tam vypadly i úkoly, které jsou soustředěny na nějakou konkrétní rasu. Takže třeba tady to byla nad vláda mechu, tahle se karta byla primárně na mechy, ti měli zabíjet ty nepřátelský hrdiny a získala vele byste za to tu odměnu, ale vlastně, když ve hře nebyly mechové, tak ta karta tam toho úkolu ležela úplně zbytečně. Takže jsou víc takový, ne specificky zaměřený, a jsou víc na to, aby se ten hráč o tom musel zasloužit nějakým pozicováním, zabíjením a tak dále. A tak dále. Takže tohle se to bude jedna z věcí, na kterou se chci ještě určitě v červenci podívat. Druhá věc bude ta, že je potřeba ještě upravit nějaký nějaký karty, těch hrdinů jako takových, protože v tuhle, chvíli, v tuhle chvíli je to vlastně tak, že ta hra, jak já jsem ji tady tvořil a designoval, tak to bylo jenom za cíle, nebo s cílem toho, abych zjistil, jestli vlastně to, ten, to jádro, ten core té hry, jestli je vlastně funkční, jestli je to hratelný v té představě, nebo v té v fázi, nebo v té verzi, tak jak já si to představuju. A což teda nakonec jako relativně solidní feedback na to mám, takže zatím ta hra jako funguje dobře, byť neříkám, že by mohla jako v klidu vít už, už teďka, je tam na ní jako ještě spousta, spousta práce, ale ten core vlastně funguje a je to celkem dynamický, zábavný, takže jako za mě, za mě super. Nicméně je tam hrozně málo karet, který vlastně nějakým způsobem ovlivňují ten board jako takovej a tím myslím třeba tady toho silarise, který na konci kola umístí na vedlejší lokaci tady toho probuzeného, ten zase dává jedno zranění hrdinovi na vedlejší, odkazy, na, na vedlejší lokaci, když, když, odchází ze hry. Takže takovéhle karet je tam hrozně málo. Jsou tam karty, které udělají něco, když přijdou do hry, jsou tam karty, které udělají něco, když odejdou ze hry, ale vlastně nic, čím by úplně ovlivňovali ten board. A já bych rozhodně chtěl, aby ten svět tam byl takový víc ještě dynamický, aby se ty hráči měli ten ještě víc pohybovat z lokace na lokace a tak dále. Takže nad tím je určitě ještě důležitý zapřemýšlet a poslední věcí, kterou já bych chtěl do té hry přidat, a tím myslím, že už to bude jakoby všechno, co bych v té hře vlastně chtěl mít, tak bude destička, tabulka, na který budete mít v podstatě nějaký art, budete tam mít místo pro ten svůj balíček, na to svoje pohřebiště, nahoře budete mít stupnici vítězných bodů, těch žetonů osudu a vlastně i nějaký many, abyste si to mohli dobře trekovat. Zároveň bych chtěl, aby každý tady ten vlastně jako hrdina na desce. Já nechci, abyste si to jako pletli s tím hrdinou nebo stali s těma hrdinama, který chodí do té hry, ale to má být nějaký jako charakter, nějaká postava, která reprezentuje vlastně vás, to jste jako vlastně vy budete na té desce jako vyobrazený. Tak chci, aby tady, ten, tady ta postava měla nějakou schopnost, nebo respektive čtyři schopnosti, který bude moct jednorázově využít za, za, celou tu partii a bude to stát nějakou manu. To znamená, budou tam takhle třeba nějak rozmístěný čtyři karty s nějakýma těma schopnostmi od nějakých slabších až pro ty, pro ty silnější s tím, že uh, samozřejmě to bude i manově nějak, uh, nějak ohodnoceno, takže to bude třeba za jednu, za tři, za pět, za sedm, něco takového man a bude tam různý efekt uh, nebo různý efekty s tím, že bych chtěl, aby ta ten každá ta postava byla zaměřená na něco jiného, to znamená jedna na práci s vašema kartama, druhá prostě na pozicování karet, třetí na nějaký udělování zranění, čtvrtá, já nevím, na práci s kartama vašeho protihráče v ruce, něco s pohřebištěm a tak dále, s tím, že by to nebyly žádný úplně silné efekty, ale potřebuji tam do hry dostat něco, za co ještě můžete utrácet manu, protože v průběhu hry nebo v té druhé části ty many máte relativně hodně a dostanete se do fází, kdy vlastně kolikrát tu manu ani nevyužíváte. Plus navíc ten, ta postava vlastně dokáže vám nějakým způsobem Uh, lineovat ten gameplay a teoreticky při té draftovací části, pokud budete hrát tu verzi toho draftu, tak uh, i díky nebo i podle toho, podle té postavy si budete moct spíše skládat ten balíček, aby vám to dávalo nějaký větší smysl. že tam budou efekty jako líznout si kartu, podívat se na karty v, v ruce vašeho protihráče, uh, já nevím, vrátit do hry kartu s, s jedním životem a takovýhle jako jednodušší efekty, který můžou tu hru ovlivnit, ale ne zase žádným zásadním způsobem. Spíš to zase něco, aby, aby jste se odlišili od toho vašeho protihráče, abyste nějakým způsobem mohli zase utrácet tu manu. Každopádně, tak on si to za mě v tuhle tu chvíli všechno. Pokud máte nějaké otázky, klidně se připojte na Discord, můžeme se tam o tom pokecat, můžete mi psát tady i do komentářů, jestli vás něco zajímá. Pokud byste chtěli se podíval, podílet na testování, já budu velice, velice rád, ale v tuhle tu chvíli bude asi nejlepší, když budete testovat jenom na té tabletopy, protože já si myslím, že během léta si ta hra, ty efekty se jako dost ještě změní, takže asi nemá úplně dismissal. abyste si to printovali, byť ty soubory klidně mám, takže jestli budete chtít, tak tady tu verzi té hry, kterou tady vlastně vidíte, nebo kterou jste viděli v podstatě i v tom minulém videu, tak tu já vlastně mám nachystanou, takže jestli budete chtít si to vytiskat, klidně můžete, ale v té tabletopy přece jenom tam ty updaty budou, budou aktuálnější a rychlejší a nebudete si muset furt stříhat nějaký nové karty. Takže ještě jednou moc děkuju Ondrovi za to, že mi to tam vlastně překlopil ten Elendril. Můžeme tam klidně zahrát i spolu, můžu vám tam vám vysvětlit ty pravidla, nějaký konsekvence a tak dále, takže stačí jenom napsat a klidně se vám tam s tím Elendrillem trošku pověnuju. Odkaz na tu hru jako takovou budete mít v popisku tady toho videa, takže tam klidně určitě zajděte, mrkněte, vyzkoušejte. Tabletop je vlastně nástroj, kde si můžete dělat, co chcete, v podstatě jako byste měli volnost na tom stole, takže je to jako na jednu stranu fajn, byť já tady ty simulátory jako by na nějakou na nějaký potom jako hraní, mi to nepřijde moc jako dobrý a zábavný, ale na to testování a na ty prototypy mi to přijde jako velice, velice fajn a účinný. Takže jestli budete chtít, připojte se na Discord a můžeme se tam domluvit na něčem, na nějakým testování a, a tak dále. Tak jo, Budu moc rád, pokud dáte tomu k tomu videu like, když dáte odběr, když ho třeba nazdílíte, když mě trošku podpoříte v té tvorbě toho Elendrilu. Já věřím tomu, že jednoho dne tahle hra spatří světlo světa, a to ať už u nějakého vydavatele nebo přes nějakou nakopávací platformu uvidíme. A třeba taky možná ne. <laughs> Mějte se, hezky každopádně a já se budu těšit zase někdy příště. Ahoj.